Tak tento súťažiaci nám prišiel ukázať, ako v letnom tábore zabáva deti. Proč máš tak drahé oblečení? Ja nemám drahé oblečení, jen ty máš málo peniaz. Jak ste to myslel? Cerme svinie. To je dobrá vec. Víš co, na to mrtá, táhni. Ale okamžite. Strašne se zlobí. Ale fakt. Chápeš to? Před dětma? Blbý, sprostý, nechutný, debilní, zbytečný. Ježiš, to mi nasral. Nemáš záž?